Má milá posluchačko, posluchači, tak a to je konec. Nyní jsme společně došli na konec naší cesty s knihou od Osha. Život, láska, smích. Nešlo jenom o slova, která jsme slyšeli, ale o myšlenky, které se nás dotkly. Každá stránka byla jako zrcadlo, které nám ukazovalo nejenom krásu života, ale i jeho výzvy a jak s nimi můžeme naložit. Nejedná se o jednoduchý návod na život, ale o pozvání do hlubšího prožívání všeho, co nás obklopuje. Tato kniha není o tom, abychom nalezli odpovědi, ale abychom začali pokládat nové otázky a to je na ní to nejcennější. Přináší nám prostor k přemýšlení, ne konečné závěry. Možná, že právě teď, když se loučíme, cítíš, že uvnitř tebe něco rezonuje. Možná je to tiché volání po tom, abychom začali žít jinak. Opravdověji, hlouběji a se vším, co k životu patří. Loučíme se s touto knihou, ale ne s jejím poselstvím. Nechme ji v sobě doznít a dejme jí čas, aby zůstala součástí našich dnů. Připomeňme si, že každý okamžik je jedinečný a my máme svobodu rozhodnout se, jak s ním naložíme. Tuto knížku od nakladatelství Eugenika si můžeš pořídit přes odkaz dole v popisku videa. Pomůže nám to při jednání o dalších knížkách. Děkuji ti, že si tuhle cestu prošel společně se mnou. Ať nás tento okamžik spojuje a inspiruje dál, protože konec knížky není nikdy koncem naší cesty. S vděčností a otevřeným srdcem se těším na další setkání. Tvůj nejlepší kámoš, Daniel.